natáčet FIFU 10, už to tady mám připravený, a brajle, teším na to tady a snad to FIFA bude líbit, hrajem dneska Gabrinus Liga, snad to vyhrajem, Viktorie versus Slavie Praha, když jste včera asi koukali na fotbal, tak to asi bylo to, zatím vyhrál dřív Slavie, pak hrála, pak to, vyrovná to Plzeň a jedna jedna remíza. Takže snad to nějak otočíme a budeme asi to, možná už na to bude, počkejte. Je to docela pěkně vidět, koukám. Jenom trošku dolů. Takže bude ta Slavie versus Spring. Takže vidíte, tam máte takové značky obyčejný a tak dáme startku. Viktorie Plzeň! Hej, hej, hej! Pardon. Já sám jsem doma to vyrovnal. Moje tým líbený Viktoria Plzeň. Ano, jo, si jinak se tady za nějakou divnou grafiku, jinak půjde vidět ten zápas, uvidíte. A ljudi jde, výkop tým. Takže tady dáme div, sluneční den. Tak, tady dáme tu Slavii. Na to vyhrajem. Aliva, weebo! Aliva, hibo! Hit, motherfucker! Je to ta načítá. Jinak mám takový ovladač. Vypadá to jak na Xbox. No. Tak já dám rád to. Tak to v žádném případě Víro, domácí určitě dají do hry všechen svůj um i nasazení. A nezanedbatelná není ani podpora diváků, kterých je tu dnes taky dost. Koláš, Trbeček! Dokážete zavěstit! Trbeček! O, škoda! Jarolím. Trbeček! Srdce už to stojí, jenom vrká. Škoda. Chce dostat balon dál od branky. Přišel po míč. Krpeček. Má šanci. A je to gól! Jo! Ale to gól! Krpeček. Udělal soupeřovou polovinu hřiště a vstřelil gól. Tomu to brýku prostě zadáci. Takže to je ukázka pusy, jo? A to je vše. Vidíte, že to je zatím tak otočíme kameru. Tak. Tak to je asi vše, pan Šiženy. A to je ukázka. Jsem zapomněl. A to... odběr a like a koment. Čau lidi.